úplně tvůj první kšeft, když to takhle řekni, si na něj? Vzpomenu, tím, že Orba pro mě končí půlka až konec prosince, tak volno mám opravdu jenom v tom lednu. A já jsem říkal, že jednou prostě si ho koupím, že prostě jednou ten striptil chci nabízet. Takže nejdřív si prostě dělal u nějakého službaře jako zaměstnanec a pak si se rozhodl, že vlastně by si mohl jít svou cestou a zakoupil si tady ten traktor. Co tvůj soukromý život? Máš přítelkyni, manželku? Mám přítelkyni. Ano. A asi se chceš zeptat, předpokládám, no, jak to zvládá. Jak to zvládá, no. Já vás zdravím u dalšího dílu Zemcastu. Ještě než představím dnešního hosta, musím poděkovat mému hlavnímu partnerovi a tím je Regionální agrární komora pro Středočeský kraj a společnost Tom Agro SRO. Můj dnešní host je Zdeněk Neubauer. Ahoj Zdendo. Ahoj. Vítám tě, děkuju, že jsi přijal mé pozvání do tohoto zemědělského podcastu a věřím, že si to tady se mnou užiješ. Já to věřím taky a taky děkuju moc za pozvání. Než se pustíme, ty děláš zemědělské služby? Přesně tak. Protože to naše shledání bylo takový, že jsi napsal, že by si mohl něco říct do podcastu, za což jsem byl hrozně rád. Jak jsi se vůbec dostal k Zemcastu teda? Tak vzhledem k tomu, že zemědělský podcasty mám rád, podporuju je, jsem rád, že se zemědělství dostává do povědomí ať už mladých nebo starších lidí, v případě podcastu teda spíš do těch mladých lidí. Já jsem na tvůj podcast narazil, vyběhl na mě na TikToku, tak mě to přišlo zajímavý, bylo to, myslím si, že s panem Pokorným zrovna, kterýho teda znám svým způsobem. Takže jsem to rozkliknul, otevřel jsem si to na YouTubeku a vlastně jsem přišel na to, že to je fajn povídání, že se tam člověk dozví hodně zajímavostí a že je to hlavně takový bezprostřední a opravdu takový lidský, že to není nic navoněného, nafintěného, takže se mě to líbilo a napadlo mě, že třeba bych ti mohl i něco říct, vlastně nějaký poznatky z praxe, protože já sám se teda spíš považuji za praktika než za teoretika, takže jsem tě oslovil s tím, kdybys měl zájem a nakonec jsme se dohodli a jsem rád, že tady teď spolu takhle sedíme. No já jsem byl hrozně jako rád, protože jsi byl jeden z prvních, který se takhle ozvali a vlastně jsme to takhle dotáhli až sem, tady do toho našeho povídání. Já nemám problém s tím komukoliv cokoliv říct. Myslím si, že zrovna v zemědělství by neměly být žádný tajnosti a nejinak je tomu i u zemědělských služeb, který provozuju, takže určitě jsem ochoten ať už tobě nebo komukoliv jinému dotazy nebo případně nějaký zajímavosti říct a zodpovědět. Takže kdyby se našel někdo, nějaký posluchač, který nás teďka poslouchá a měl by nám co nabídnout, tak se mi klidně ozvěte jako tady Zdenda, protože vidíte, že... Přesně tak, případně kdybyste měli nějaký dotazy přímo na mě, jakožto na osobu, ať už co se týče teda zemědělství nebo mých služeb, tak napište do komentáře a já to budu sledovat a odpovím vám. Určitě, přesně tak, dáme tam nějaký kontakt nebo něco takového, to se potom spolu domluví. Určitě. Jak jsi se vůbec k zemědělským službám dostal? Tak je to u mě maličko paradox, protože já teda pocházím z nezemědělské rodiny, ale historicky vlastně nějaký můj praděda tak byl velký statkář v severních Čechách, vlastně v Krkonoších, takže asi tam nějaký geny vyplynuly na povrch, plus teda vlastně ze strany mamky, tady to bylo ze strany tatínka a ze strany maminky, tak tam teda taky historicky nějaký zemědělství bylo, ať už sice jenom malý domácí, ale babička taky dělala vlastně v družstvě, měla doma kravku, samozřejmě nějakou drobnou drůbež a tak dále, takže nějaký vztahy k tomu mám. No a vždycky jsem snil o tom pracovat vlastně v zemědělských službách, což se mi teda v roce 2017 splnilo naplno, kde jsem začal vlastně jezdit na soupravě traktoru s překládacím vozem, takže tam jsem se do toho dostal vlastně naplno. Můj sen bylo vyzkoušet si kombajn, nebo sklízecí mlátičku teda, jasně. Což se mi taky splnilo vlastně o 2 roky později. Takže já jsem absolvoval několik sezon na kombajnu, jakožto teda obsluha té sklízecí mlátičky, což mě dalo jakoby velkou zkušenost, naučilo mě to nějakým způsobem té samostatnosti, protože vesměs jsem na tom kombajnu byl sám, později teda jsme jezdili i ve dvou a díky tomu já jsem se naučil vlastně starat o ty stroje,
takže i vlastně přes všechny, samozřejmě každá práce má svoje pozitiva i negativa, takže já teď budu vyzdvihovat hlavně ty pozitiva, protože díky nim si myslím, že jsem teď tam kde vlastně jakoby jsem. Absolvoval jsem teda několik sezon na té sklízecí mlátičce a později jsem se teda dostal až k tomu, že jsem se jakoby osvojil. Jo, takže nejdřív si prostě dělal u nějakého službaře jako zaměstnanec a pak si se rozhodl, že vlastně by si mohl jít svou cestou a zakoupil si tady ten traktor, co tady za náma. Tady to už je druhý traktor, takže vlastně tam, když já jsem ještě dělal ve službách jakožto zaměstnanec, jsem tam byl na živnost, tak jsem ještě v tu chvíli byl student, studoval jsem Českou zemědělskou univerzitu v Praze, konkrétně Technickou fakultu, obor zemědělská technika. Aha. Takže tam jsem absolvoval nejprve bakalářské, potom teda magisterské navazující studium, který jsem úspěšně ukončil v roce 2023. Ale hlavní zlom byl vlastně v roce 2022, kdy jsem pořídil vlastně svůj první traktor. Bylo to teda pořád ve spolupráci s tím kolegou, vlastně, s kterým jsem spolupracoval už do té doby v rámci toho kombajnu, kde ale prostě jsem ke konci roku 2022 se rozhodl, že se vlastně jakoby osamostatním úplně a pojedu teda úplně na sebe. Jo. Takže první vlastně nabízenou službou, kterou už jsem tak nějak měl naplánovanou k tomu konci roku 2022, byla právě Orba, což bylo takový jakoby pro hodně lidí nepochopitelný, protože spousty lidí jsem slýchal, jak můžeš podnikat zrovna v Orbě, která teď zrovna je na ústupu a tak dále. Ono pravda je taková, že teda ta Orba dneska už opravdu v mnoha podnikách pro ty podniky třeba postrádá smysl, jdou spíš jakoby jinou cestou, ale navzdory tomu ta práce na ten pluh je, protože ty podniky třeba ty pluhy svoje prodali a když už pak je opravdu ten pokročilý podzim třeba, kdy už se do toho pole s ničím jiným než s pluhem nedá dostat, kdy vlastně ta brázda, kterou já vyvořu, je vlastně v tu chvíli relativně suchá, když třeba už jsou potom opravdu deště, mokro a tak dále, tak potom ten pluh je de facto jediný řešení a ten zemědělec nebo ten podnik si mě třeba radši najme a já mu tu práci udělám, než aby vlastně to pole nechal teda nespracovaný na zimu. A ten tvůj první traktor byl jaký, když se k němu vrátím? Byl to taky John Deere, taky 8, byla to teda 8430, měla plynulou převodovku, kupoval jsem ji vlastně tady z Čech od soukromníka. Byl to jeden z mých taky vysněných traktorů, prostě hrozně se mi to líbilo. Do dneška slouží, co vím, takže jsem rád, že šla do dalších rukou, kde teda slouží dál a opět ve službách. No a vlastně svůj první pluh, tak ten jsem pořizoval někdy v červenci roku 2022. Byl to teda Gregoire Besson, což je francouzský pluh a byl teda jenom 5radičný, ale v tu chvíli prostě pro mě nemělo význam investovat do něčeho většího, protože jsem vůbec nevěděl, jak to prostě ta práce na to bude vyvíjet. Jasný. A kolik měl ten traktor motohodin, protože předpokládám, že si kupoval starší? Tak, bylo to rok výroby 2009 a když jsem ho kupoval, já mám za to, nevím to teď přesně, ale myslím si 6700 motohodin, něco mezi 6 a 7000 motohodinami. Jo. A teda tady ten traktor, co za náma stojí, tak je tvůj druhý. Ano. A ten si kupoval taky jako starší? Ten jsem kupoval taky jako starší, to je 2013 rok výroby, kupoval jsem ho vlastně loni v zimě s nějakými 6000 motohodinama. Akorát je tam jakoby u nich zásadní rozdíl a to v převodovce, protože ta 8430 měla teda plynulou převodovku, tady to má normálně stupňovanou power shift. Ty jako službář využíváš navigaci v traktoru? Určitě. Jasně. Snažím se využívat ten její potenciál de facto naplno. Navíc jsem od letoška začal teda nabízet i striptill, což je pásový zpracování půdy, jedna z minimalizačních nebo spíš půdoochranných technologií. Takže tam je ta navigace nutností a opravdu snažím se co nejvíc ten software nabízí, samozřejmě i hardware, tak to využít, co to jde. Takže teda máš pluh. Ano. A máš teda na ten striptill. Mám teda pluh, mám na striptill kypříč, včetně přihnojení, kde teda to probíhá přihnojení pomocí čelního zásobníku, přes dávkovače, potom je vzduchem
dopraveno vlastně podél traktoru trubkou hnojivo dozadu do rozdělovací hlavy, kde se rovnoměrně to hnojivo rozptýlí do jednotlivých sekcí, v tomhle případě je to teda 8 sekcí. Jasně. A tam potom je to hnojivo ukládáno do země právě do té kypřené drážky. A plus mám ještě teda dlátový pluh, někdo tomu říká podrývák, v skutečnosti je to teda dlátový pluh, ano, který slouží teda na hloubkové kypření půdy a tam teda hodně nacházím uplatnění v oblasti zelinářství. Aha. A to samý i ten pluh. Hodně jedu pro ty zelináře, kteří vlastně na podzim mají spoustu starostí se sklizní a vlastně jim nezbývá třeba čas ani už mechanizace na to, aby se teda věnovali potom tomu finálnímu skypření té půdy na zimu. Takže zase pro ně jednodušší, snazší východisko si mě zaplatit a abych jim udělal tu službu. A teďka velký pluh máš jaký? Předtím byl 5radličnej, teďka máš... Teďka mám už druhej 7radličnej, s tím, že vlastně ten první 7radličnej měl klasický, konvenční prostě odhrnovací desky. Na letošek nebo už nakonec vlastně loňský sezóny jsem pořídil novější s páskovými odhrnovačkama, kde teda hlavní rozdíl oproti těm deskám je menší odpor té půdy. Vlastně tím, že ty pásky mají mezi sebou mezery, tak tam nedochází k takovému tření toho materiálu. Samozřejmě tím se to méně brzdí, má to menší odpor, dovedu v tom mít za lepší spotřebu. V tom dalším hledisku, na který je potřeba se taky koukat, jak to za mnou vypadá, tak po těch páskových odhrnovačkách je ta půda líp rozsypaná. Jo. A když porovnáme tu spotřebu s těma klasickýma deskama a tady s těma prutovejma, kolik dáš teďka z hlavy spotřebu? Nedám, protože bych musel ten pokus nějaký na tu spotřebu dělat vyloženě v rámci jednoho pozemku při jedných podmínkách a tak dále. Ale tak nějak jako teoreticky třeba? Teoreticky to bude v litrech nějakých pár litrů, asi to nebude zase nic tak závratného, jako že bych byl třeba o polovinu, o 50%, ale nějaký procent, přesně tak. Když pak už se někde pojede vorat 200-250 hektarů třeba, tak tam už si myslím, že to na té spotřebě znát bude, jo. Zase záleží na podmínkách, na půdě a tak dále. Vzpomeneš si vůbec na tvůj první službu, kdy ty si vlastně z toho kombajnu si přišel na traktor, koupil si ten svůj traktor. Úplně tvůj první kšeft, když to takhle řeknu, vzpomeneš si na něj. Vzpomenu, vidím ho do dneška, je to takový velký zážitek, jo, je to opravdu silná vzpomínka, kdy jsem vlastně jel teda vorat s tím pluhem, měl jsem tam k sobě ještě kamaráda, protože já jsem předtím nikdy nevoral, takže pro mě to bylo takový opravdu dost stresující, když jsem měl na svoje triko jet něco dělat, co jsem vlastně nikdy nedělal předtím. Samozřejmě nějakou teorii jsem nastudovanou měl, jezdil jsem tady s kamarádem, který voře, takže jsem jako věděl nějak, o co jde, ale opravdu jsem měl strach, abych ten pluh byl schopný vůbec nějak nastavit na tom poli. Jasně. Takže si to přesně pamatuju, na kterém poli, kde to bylo. Bylo to tady u Černíků, u Českého Brodu. A přesně vím, kde to bylo, jak to probíhalo. A kolik si hektarů měl zvorat? Tam to bylo 17 celých nějaký drobných hektarů a nevím, kolik v ten den, bylo to jenom kapku, protože opravdu jsem z toho byl psychicky jako takový dost špatný, takže jsem spíš to jenom jakoby naladil, otestoval, řeknu 2 hodinky třeba, jel jsem na dvůr a druhý den jsem to teprve rozjel na ostr, takže nevím, ale beru jako úplný začátek, beru tady to, jo, kdy potom ten další den teda možná to pole mělo víc, protože další den jsem zvoral vlastně 17,5 hektarů na jeden zátah, tam to šlo opravdu hezky, takže si to pamatuješ, to si pamatuju, přesně, to si pamatuju, no, jo. Tak to si odvážný, že si někdy předtím jako měl jenom teorii nastudovanou. A hele, pak si... někde vždycky se nějak začít musí. Je to tak, no. Jo, nikdy to nejde prostě. Vždycky každý ten stroj je jiný. Zase když jsem měl další rok s tím novějším pluhem, vlastně s tím Lemkenem, tak to byly podobné pocity, jako když jsem měl ten první rok. Nevím, co od té mašiny můžu čekat, jestli to bude dělat práci takovou, jakou má, i když prostě se těm strojům opravdu věnuju před tou sezónou. Jo, sám jsi viděl, že opravdu ty stroje rozebírám, prohlížím, prostě předělávám, co jde. Tak stejně prostě tam ta jistota nikdy není, jo. Vždycky je tam takový ten vnitřní pocit té nejistoty. Na druhou stranu člověk musí věřit, že to opravdu fungovat bude. Jo, tak začátky jsou vždycky prostě
složitý. Je to tak. A je jedno, jestli je to začátek v rámci toho podnikání, nebo třeba jenom ten začátek té dané sezóny. I když se ta práce, když jsem byl ještě na kombajnu, tak vždycky ten první výjezd jsem měl stejný pocit. Prostě vždycky jsem se bál, co se kde je to složitý stroj, vždycky jsem se bál, co se kde prostě může rozsypat, nebo nebude fungovat, jaká to bude práce a tak dále. Kdy ti takhle začíná sezóna, co se týče jako služeb? To je složitá otázka, protože za mě de facto ani nekončí, protože de facto, když to vezmu, tak v lednu začnu už nějakým způsobem připravovat ty stroje. Samozřejmě já zatím žádnou svoji dílnu nemám, takže je to trošku problém, co se týče nějakého toho zázemí, ale vzhledem k tomu, že ty zimy nejsou zase nějak drastický, tak se dá dělat venku. Takže tam jakoby, dejme tomu v tom lednu, že je relativní klid. V únoru už třeba začínám připravovat podmák, protože ještě tady spolupracuju se soukromníkem, který teda mák dělá a chtěl letos vlastně už do konce února ho mít v zemi. Takže tam už jsem vlastně v únoru, de facto mě začala ta sezóna, kdy jsem to připravil, pak jsem začal vlastně, nebo dokončil přípravy toho striptilu, toho kypřiče, a de facto v březnu jsem vyjel teda kypřit. S tím, že to trvalo de facto ke konci května. Teď od konce května, de facto červen, budu mít takový volnější, který věnuju teda přípravě pluhu, ale na konci června už zase mám nějaký orání, zase v té oblasti toho zelinářství. Průběžně to se přejde do července, možná nějaká výpomoc vožních, a zase se začne orát, podrejvat, pak jezdím sejít řepky, nějaký striptil možná tam bude i podřepky, takže pak už se jakoby nezastavím. Takže de facto jako vyloženě to volno, tím, že orba pro mě končí půlka až konec prosince, tak volno mám opravdu jenom v tom lednu. Vrátím se k tomu striptilu. Jak se tady vůbec zrodila v tobě jako myšlenka, že by si mohl jít touhletou cestou? No, tam už je to historicky taky docela takový zajímavý, protože už od nějakých svých 17-18 let mám doma v pokojíčku, v šuplíku knížku, takovou brožurku z České zemědělské univerzity z Centra precizního zemědělství právě na téma striptil, kde se teda rozebírá vlastně ta podstata toho striptilu a proč vlastně by bylo fajn ho nějakým způsobem rozšířit. V té době vlastně to byla ještě úplně pro Českou republiku de facto, neříkám jako úplně nová, ale začínající technologie. Takže já jsem se o to zajímal, líbilo se mi to vlastně i v tom předchozím zaměstnání, tak jsme ten striptil dělali a já jsem říkal, že jednou prostě si ho koupím, že prostě jednou ten striptil chci nabízet, že se mně to líbí, prostě výkon traktorů na to mám, ty technologie k tomu taky mám, prostě navigační a tak dále, a že ta technologie do budoucna se bude rozvíjet. Takže jsem v tom viděl i nějaký jako podnikatelský záměr tak trochu. Takže vlastně na konci loňského roku jsem zjistil, že na Slovensku je na prodej kypřič na striptil za pro mě zajímavý peníze, tak jsem to začal nějakým způsobem řešit. Ve finále teda proběhla koupě, i když na tom byla spousta práce teda. Připravilo se to na sezónu a mám za sebou vlastně první sezónu toho striptilu, která byla za mě spíš taková testovací, abych věděl za prvý co zlepšovat, to hlavně. Takže jsme narazili na pár nedokonalostí, co se týče třeba dávkování hnojiva. Spíš třeba než nedokonalostí, abych zas neřekl, jakoby, aby to nevyznělo, že jsem dělal někde nějakou s odpuštěním prasečinu, tak spíš, aby se to někam posunulo, abych měl co nabídnout. Takže v současnosti teda řeším nový čelní zásobník, který bude nabízet variabilní dávkování, sekční kontrolu a tak dále. Plus teda, abych se vrátil k tomu samotnému kypřiči, tak nějaké vylepšení tam proběhnou na příští rok a hlavně ta letošní sezóna teda mě dala rozhled v tom, kde případně tu práci nabídnout, a dalo mi to i vlastně to, že si myslím, že v drtivé většině případů ty zákazníci byli opravdu spokojení a že můžeme pokračovat v další spolupráci i na ten příští rok. Jasně.
Takže to byla ta myšlenka toho striptilu, s tím, že samozřejmě legislativně teď v tuhle chvíli na příští rok třeba ty pozemky zase spadnou víc do nějakých erozně ohrožených pozemků, takže ty podniky budou bohužel, bohu dík, nuceni k tomu ten striptil tam využívat jakožto půdoochrannou technologii, teda, která zamezuje erozi, samozřejmě zadržuje vodu v půdě a tak dále. Já se tady ještě vrátím úplně k tvým začátkům. Vlastně jak jsi vůbec přicházel jako na ty kšefty nebo na ty zakázky, jako víš? Asi ti úplně zemědělci nevolali sami od sebe, že jo? Jak jsi jako kontaktoval? Nebo jsi měl jako kontakty, jak jsi jezdil na tom kombajnu? Nebo jak to vůbec vzniklo? Taky mám nějaký kontakty samozřejmě z toho předchozího ježdění, ale tam úplně si nemyslím nebo neuvědomuji si, že bych vyloženě někde jeden podnik, jo. Do jednoho podniku jsem se díky tomu vlastně jakoby dostal, teda že jsme se tam poznali při té sklizni, ale jinak mě teda de facto hlavní zákazník oslovil, tam to bylo dobrý, že vlastně já jsem začal dávat na Facebook a různě jsem začal dávat jakoby nabídku těch mých služeb a ozval se teda, říkám, ten zákazník, který jsem loni udělal vlastně největší podíl obratu. Jo. Takže tam to bylo vyloženě, že mě oslovil a jinak de facto takhle přes zimu, přes jaro, tak objíždím, volávám různý potenciální zákazníky, snažím se domlouvat. Samozřejmě mám tady další kamarády, který službařej a funguje mezi náma nějaká vzájemná pomoc. Jo. Už co se týče prostě třeba náhradních dílů v rámci stejných strojů, nebo třeba nabízíme oba striptil, tak si pomůžeme třeba s nějakou prací, kdy on nestíhá, spíš to bylo jednostranný, protože já ještě té práce na to teda tolik nemám, abych ji mohl jakoby rozdávat. Aha. A takže takhle to funguje vlastně, že i v rámci těch služeb mezi sebou tak je potřeba spolupracovat, fungovat, nebrat to jako nějakou rivalitu, protože si myslím, že když se oba budou chovat nějakým způsobem kolegiálně, nebudeme si líst nikde jako vzájemně do kšeftu, tak jde krásně spolupracovat a je to potom zase jiná radost. Jasně. Kde jsi byl nejdál? Nejdál de facto severně, tak Královéhradecko, na západ Rakovnicko. Jasně. A de facto jižně i východně tak Břeclav. A ty působíš vlastně tady v okolí Nymburka, se dá asi říct. Dá se říct, jezdím hodně Mělnicko, Nymbursko, Českobrodsko, tady teď Kutnohorsko ještě, jo. Kde teď teda natáčíme. Takže i takhle, je to různý, je to opravdu a každý rok je úplně jiný, odlišný. Nikdy nevím, co přijde, kam se podívám. A co tvůj soukromý život? Máš přítelkyni, manželku? Mám přítelkyni. Ano. A asi se chceš zeptat, předpokládám, jak to zvládá. Jak to zvládá, no. Protože... Ale jak to zvládám já, to se nezeptáš, viď? No to se tě zeptám za chvíličku. Ne, jak to zvládá to bravurně, mám v tom jako plnou její podporu, protože samozřejmě pak přes tu zimu, nebo i když to vyznělo, že od února jsem furt pryč, tak to tak není, jo. Opravdu v tom únoru třeba se jedná o pár dnů, kdy já to jakoby připravím ty pole kompaktorem, a potom je zase třeba volněji v rámci té přípravy, takže prostě chodím dřív domů, jo, nebo i když třeba jsem jakoby nějakým způsobem vytížený v přípravě těch strojů na sezónu, tak spíš mě přijde pomoc a jako pomůže, takže nemám jakoby problém s tím, že bych jako byl doma byt za to, že chodím pozdě domů a tak dále, spíš opravdu je to podpora, chápe to prostě, že ty začátky jsou takový, jaký jsou. Já za to teda jako moc děkuju, protože sám jsem z toho měl samozřejmě strach, jak to bude vypadat všechno, ale opravdu tím, že vlastně už od začátku, co jsme spolu, tak je na to zvyklá, tak je to jakoby v pohodě, jo. Samozřejmě pak nějaký jako problémy třeba jsou, že opravdu už jsem, ale to je spíš jako v rámci mýho zdraví, když pak třeba jedeme dlouho, non-stop a tak dále, jo, tak samozřejmě mám právě strach, že někde dostanu mikrospánek v cestě domů nebo něco takového, to zas nemůžu říct, že by bylo jako neoprávněný, ale jako jinak musím říct a poděkovat teda, že opravdu to je jako fajn, takhle jak se to.
To je super, jako, že tě v tom takhle podporuje, že to chápe. Jo, A jezdí někdy, má přítelkyně řidičák na traktor, učíš jí Jo, traktor? taky. Jo, taky. Ona moc nechce teda, že se bojí, abych jí nenadával, ale jo, když to tak si ráda jde zajezdit třeba na pole, má to taky jako koníček, baví to, líbí se jí to, takže... Tak do budoucna třeba, jestli vymyslíme nějaký další díl, tak tady bude stát druhý traktor, třeba je možný. No je to možný. Že by Je to přítelkyně klidně to možný. vzala, kdybyste jezdili spolu. Ale nikdy neříkej nikdy, jak se říká. Jasně. Jak dlouho seš schopnej v tom traktoru sedět? Kolik hodin prostě v tom trávíš o tu sezónu, když fakt jako musíš? Loni s tím, že jsem vyjel teda až v srpnu, nebo budeme to počítat od srpna, tak jsem najel do toho prosince zhruba nějakých 800 motohodin. 800, něco přes 800 motohodin. Nevím popravdě, kolik teda přesně to je jakoby v průměru na ten den, ale jako zas na druhou stranu to není taková brutalita s tím, když já vlastně ještě jezdím denně z Kutný Hory třeba na ten Mělník, kde trávím většinu sezóny, tak tam mám vlastně 1,5 hodiny de facto cestu tam, 1,5 hodiny zpátky, takže k tomu ještě přičíst 3 hodiny teda autem každý den, že jako vypadá to většinou tak, že vstávám prostě kolem té 5. hodiny, abych po 7 hodině byl nějakým způsobem na stanovišti, udělá se údržba a tak dále. Dojedu na pole a většinou, já nevím, snažím se končit rozumně, protože zase nemá smysl pro mě tím, že kdybych nejezdil autem, tak je to zase něco jiného. Prostě člověk třeba na tom poli opravdu v tom traktoru si i dá se říct odpočine, ale za mě nejhorší, co je, jsou opravdu to cestování jakoby tam a zpátky, když člověk je v plném provozu a je to s těma řidičema takový občas zajímavý. Takže já nevím, dejme tomu, že v tom traktoru strávím dennodenně 12 hodin, třeba 10-12 hodin, s tím, že ale samozřejmě, když jsou potom už vyhlídky třeba špatného počasí, tak jezdíme, tak teda mě chodí pomáhat ten kamarád ještě, za což jsem já hrozně rád, protože to je opravdu pomoc k nezaplacení, můžu se na něj spolehnout, takže tam teda, když to řeknu, jsme schopni jet i non-stop, jo, ale první sezónu vlastně jsem jezdil sám non-stop pár dnů. Jo, že jsem opravdu prostě ráno vyjel, nevím, řekněme v těch 5 z domu a jel jsem do dalšího dne do 8 do večera vlastně, jo, to znamená nějakých 30 něco hodin, jo. No, jsem rád, že jsem živnostník, že na mě nemůžou jít bezpečáci. No, to je teda masakr. Ale samozřejmě to je výjimečný, to nejde dělat pořád, jo. Jsem ještě si myslím, že je brzo na to dostat nějaký infarkt nebo něco podobného, takže nemůžu se porovnávat s klukama, vím, že jezdí daleko víc, jo, třeba s těma traktorama opravdu, ale zase mají ten podnik třeba u baráku, ráno sednou do traktoru a jsou schopni jezdit prostě do dalšího dne, já to mám zase trošičku něco jiného, tím, že prostě potřebuji ještě si řešit i nějakou režii všeho okolo, že nemám prostě lidi, kteří mě udělají na tom údržbu, že nemám lidi, kteří se mi o ty stroje postarají, samozřejmě musím si řešit i samozřejmě nějakou další práci a tak dále. Takže byť se to může zdát jako takovej jako primitivní záležitost, třeba vzít v půlce dne telefon a prostě začít obvolávat, tak prostě když už člověk něco dělá takhle v tom traktoru, tak mě se do toho třeba nechce tolik, jo. Jako když potom třeba mě někdo jde vystřídat, tak nemám problém si sednout do toho auta a schánět třeba další práci. Jo. Ale takhle vyloženě tak to úplně nejde. Takže na tvoji otázku doufám, že jsem nějakým způsobem odpověděl. Ten roční nájezd jsem řekl, nebo sezónní spíš než roční. A já si myslím, že to do budoucna bude, myslím, ještě narůstat. Určitě. Když takhle teda přijedeš k zákazníkovi, tak ty tam přijíždíš s plnou nádrží a asi nejspíš i odjíždíš s plnou nádrží, ne? Většinou to tak probíhá. Samozřejmě jsou i třeba nějaký drobnější zákazníci, kteří třeba řeknou, že to chtějí fakturovat i včetně nafty. To znamená potom, že se po cestě dotankuju a vlastně přifakturuju to, anebo jsem schopný vystavit ceník, kde potom beru nějakou průměrnou spotřebu předpokládanou na ten hektar, kdy už rovnou prostě řeknu, hele, tady ti budu vorat třeba za 2400 korun na hektar, včetně nafty a nemusíš nic řešit. Takže je to vždycky o dohodě. Já nemám problém se s nikým dohodnout na ničem, prostě cena je vždycky k jednání, jo, samozřejmě může jít třeba dolů
ta cena v případě nějakých zajímavých podmínek, optimálních, ale může samozřejmě vyrůst i nahoru, když to budou prostě ať už malý kousky, jo, nebo třeba nepřipravenost toho pozemku, budu tam stát čekat třeba, než se tam na tom něco ještě udělá a tak dále. Jo, jasný. A zeptám se tě, když teda takhle přijdeš k tomu zákazníkovi, tak si obhlídneš nějak jako ty pole, nebo tak, jak to probíhá? Když přijedu k tomu novému zákazníkovi, tak většinou to tak přesně probíhá. Někde si dáme třeba sraz, ať už na dvoře nebo kdekoliv jinde, zastavíme autem, třeba objedeme ty pole, já vůbec řeknu, jestli jsem se tam třeba schopný dostat tím traktorem. A pak teda zákazník si řekne, jak si tu práci představuje, to znamená hloubka třeba v případě té orby, jo, nebo třeba v případě striptilu, podle jaký linie se máme odpíchnout, jo, od jaký strany máme jet, nebo mě třeba nahraje přímo už data do té navigace, abych jezdil podle nich. Jo. Takže to je taková příprava. Potom na tom samotném poli probíhá teda nastavování toho stroje, ať už co se týče samozřejmě pracovní rychlosti, hloubky, dalšího nastavení, třeba konkrétně u toho striptilu je toho dost k nastavení, takže to všechno probíhá potom a ve finále teda potom, když je práce hotová, tak jak říkáš, proběhne nějaký natankování, pokud to zákazník tak vyžaduje, pokud ne, tak teda se stroj očistí a přejíždí se k dalšímu zákazníkovi. Jasně. Takže to takhle to probíhá, potom teda proběhne samozřejmě nějaká fakturace na základě domluvy a tak dále. Tím vlastně kšeft končí uhradou faktury, jak já říkám. Jasně. A tvůj největší jako kšeft, kde jsi jako dělal? Tak je to v tom zelinářství právě na Mělnicku. Je to pro firmu Hanka Mochov, kde teda tam spolupracujeme, provádím jim tam teda tu orbu a plus nějaký teda podrejvání. Samozřejmě jako každý to snaží dělat většiny sami, ale i tak tím, že jsou opravdu velký, tak to tam takhle spolu nějakým způsobem vytlíkujeme, spolupracujeme. Doufám, že spokojenost z obou stran, z mojí určitě. Tak to je super, že to je fajn, jako, že takhle vlastně nad tím přemýšlíš, jako celkově víš, že jako snažíš se prostě ty stroje připravit, že tam prostě nejedeš s pluhem, že ho ani nerozebereš, že ho hned někde neodstavíš, pak jenom, že ho nezapřaneš a že vlastně tady za námi je rozebraný teďka ten pluh, že jo. Já říkám, ten čas jako připravuješ na tu sezónu, no. Jo, je to nutný za mě, protože teda v mojím případě samozřejmě jsou i jiní službaři, kteří mají daleko větší záběr, samozřejmě těch služeb nabízejí toho mnohem víc, jsou třeba historicky někde zavedený, tak si třeba tady to jakoby můžu dovolit, ale ten čas, který tomu nevěnuju mimo sezónu, tak mě doběhne v sezóně. Problém je ten, že teď mimo tu sezónu mě to de facto žádný peníze, krom teda těch, který do toho dám, nestojí. Ale ve chvíli, kdy se mě ten stroj potom rozbije na poli, nebo na dvoře a ta práce na mě čeká, tak ta práce, jak někdo tvrdí, že práce není zajíc, že neuteče, tak v tomhle případě ten zajíc je, protože samozřejmě je ta konkurence a ve chvíli, kdy prostě kvůli nějaký mojí poruše přijde na řadu konkurence, tak už ty hektary prostě ubejvají, ta práce ubejvá a už ty peníze prostě, potom třeba den stání toho stroje stojí to, co by stálo připravit ho na sezónu, prostě celý komplet. Takže je opravdu potřeba se těm strojům věnovat, aby ta práce se dělala co nejrychlejc, co nejkvalitnějc a aby prostě nebyly ty zbytečný prostoje, protože to je prostě špatný. Na závěr se tě zeptám, máš nějakou vzpomínku, na kterou jako rád vzpomínáš, nebo nějaký zážitek, který se ti stal? Mimo jiný to, že jsi jel tamhle vorat s pluhem, o kterém si vůbec nic nevěděl. Mimo jiný, máš ještě něco takového? Tak těch vzpomínek je samozřejmě spousta. Já teď nevím úplně jako kterou bych vyzdvihnul. Jo, hele, fakt mě ani nic de facto jako nenapadá vyloženě jako taková ta top vzpomínka, kterou bych řekl, ale říkám, je jich spousty, jako když bys chtěl, tak bychom mohli udělat vyloženě snad díl jenom jako na moje vzpomínky ze služeb, jo, protože samozřejmě těch věcí se tam děje mrak, ale to asi počkáme. Trošičku počkáme, no, až to odletí. Jo, já si myslím, že můžeme. Jo, tak jo.
Takže samozřejmě vzpomínek je mrak z těch služeb, protože pořád se něco děje, člověk jezdí, různě bloudí třeba, jo. Nebo jsem se zasek taky v Hradci Králové s traktorem se sekačkama pod nadjezdem, jo, kde jsem se vlastně nevešel kvůli tramvajovému vedení. Takže v pátek ve 3 odpoledne úžasná záležitost, jo, tam mě, jo, jako, hele, díky chodcům okolo jdoucím a to, tak jsme tam zastavili teda dopravu, já jsem tam zacouval do takový pasáže, kde nějaký Vietnamci prodávali nějaký zboží a jsem se otočil a mazal jsem pryč z města, jo, za prvý jsem tam neměl teda vůbec co dělat a za druhý prostě tam byly cedule, že tam je nějaká podjezdná vejška, pod kterou já jsem se vešel, tam bylo 3,6 metru psáno, no ale najednou se to snížilo na 3 metry a já už jsem měl problém v tu chvíli. Takže to byly takový fakt jako věci, které už bych znova zažít nechtěl, no. A říkám, je jich spousty. Jasně. Já ti moc děkuju. Myslím si, že to bylo dneska super povídání, aspoň z mé strany, jako to tak vypadá, že to bude taky. Pěkný povídání. Já jsem rád, že jsem se tady mohl rozpovídat, že jsi mě dal tu možnost. Doufám, že teda to bude mít nějaký i odezvy od diváků. Ještě jednou opakuju, kdybyste cokoliv potřebovali, ať už jakoby na mě, nebo jakkoliv jinak, třeba nějaký dotaz, co se týče služeb, nějakou radu třeba, pokud budu umět poradit a budu vědět odpověď, tak určitě odpovím, poradím, budu rád. No jak já si myslím, že tady na to naší dnešní povídání nějak do budoucna třeba navážeme, nebo aspoň z mé strany bych chtěl, určitě. Protože se s tebou spolupracuje suprově a přeju ti, ať se ti daří. Děkuju. Ať se ti rozjede ten striptyl a někdy na viděnou. A já ti přesně tak přeju, fandím ti, ať ti dopadne pořádná sledovanost a ať se Zemcast dostane do povědomí občanů třeba nejen České republiky. Tyjo, tak děkuju moc. Měj se hezky. Ahoj. Taky, ahoj.